Vidíte u další epizody, pojďme hrát gnomory. V minulém epizodě nám přišli další tři gnomádi. A vytvořil jsem pár nových prací, pár jsem jich předělal. Takže Scyra, Zasha, to je jméno. Stone Carving, Wood Cutting, Machining, Construction a Carpentry. Jsem udělal dřevorubkyni, dejme tomu. A původního dřevorubce, což byl Fuzimi, jsem přejmenoval na Carpenter, což je tesář. A jestli není něco sešit, tak to je moje ségra. A k ničení psa. Takže tesař. Musím na to podívat, co to dělá, tesař. A musím přes to přejet asi, že? Wood cutting, carpentry, wood carving, horticulture hole. A s tím, že má prioritu na... Má prioritu na workshop, jako na, díl, na dílny. Kdežto vůdka to dřevorubec má prioritu na sklízení stromu. Tím, že se teď asi ani to sklíze, takže taky jde kraftit, což se hodí. S tím, že a Skinnery z něho bude konečně normální voják, tak jsem to. A země taky momentálně. Dalším na pozadí, respektive mohu bych teď přejmenovat, ale myslím, že se k tomu vracet. Takže tohle bude Millennium, kdyby mi to psalo na klávesnici Millennium Frisbee. Jinak na pozadí renderu, nechal jsem si jedno jádro procesoru na renderování, ale evidentně to sotva stačí na nahrávání, co teď mám, takže mi asi zase budu vynechávat vstupy. Millennium Frisbee! Tak, tady se zatím nepřejmenovalo, dokud to nezavřu, jak se to nepřejmenuje, což je zajímavé. A tady se mi to zase klo to okýnko. Hej, zase. Tak. Co tu máme dalšího? Mám tu Mato. A Nondle Tumperivik. To je kovář, který zatím bude i dělat kamení momentálně, protože nemáme žádný kovy, ale jinak bude dělat kování, kovotvorbu, weapon crafting, to se postupně zvýší. Mining má docela vysoko, takže proč ne? A kovář, kovářem bude, jak to je napsáno, Subzerok. Subzerok Rock, vynechal mi toho. Tam se ani nevěděl, tam už nějak jsem to nastavil, myslím, že jsem taky nastavil větší dílny. Tak a mám, ten se ještě nepřejmenoval, ještě tady máme posledního, to je Hato, Hejto. Možná je to ženská, ani nevím. A tu přejmenu a je to kuchař. A kuchař momentálně není zrovna moc potřeba, protože nemáme tolik jídla. Později budou dělat hlavně vaření a destilování, destilace, pití různých typů. Nicméně zatím to není potřeba, takže já jsem jí dal úplně na všecko. A někdo z nich, myslím, že kovář, má konstrukci danou výš, doufám. Jeden z nich má určitě. Tady má, myslím, že nejdřív dílny, pak konstrukce a pak všechno ostatní. Aspoň myslím. Tak, kouguje zatím tohle, pak to snížím, jakmile budeme mít co vařit. To bude kuchařem Yoshimitsu. Yoshimitsu, a píše to takhle. Trochu jinak než v Tekenu. Tak, to znamená, že už permanentně můžu mít, když se podívám, už permanentně můžu mít skupinu. Já jsem to odnastavil momentálně, nebo je to nastavený? Jsem tam v té skupině? Skinnery Woodcutter. Hamaši. Jo, fajn. To je nastavený, takže já ještě než to odpauzuju, tak pečlivě prohlídnu, jestli někde není venku jeden z našich, protože by to znamenalo jeho smrt. Pokud by se objevil medvěd třeba, protože medvěd porazím ani ještěrku, natož pak medvěda. Pak se podívám, jestli už mám vyrobený nějaký kamenný meče. Jinak přes den je všechno vidět. To, co je osvětlený, to je vidět úplně. O, co tady, co tady jde? No vlastně, oni mají spoustu jich, takže pak to budou chtít donést dovnitř, já otevřu bránu, kde bude třeba skřet a někdo bez zbraně vyběhne, že to donese, to bude špatně. To nemám moc rád.
Vypadá to relativně bezpečně s tím, že nikdo by tam zaseklý byt neměl. Přemýšlím to poznám podle toho, že usne na zemi. Tak, podívám se ještě, jak jsem na tom s těma mečma. Tady to by se konečně mohlo dodělat. Nebo tři to do mining? Já se podívám, když jsem u toho. Než to zapomenu. Miner. Ten je. Woodcutter? Workshop mining. Aha, já jsem to nenastavil, vejš? Takhle, nevím, jestli myslím, že to patří do growth. Pokud, jenže growth je vyloženě, pokud máme jako kdyby ne farmu, ale pokud máme les. Jenže tady to je mimo. Les, to tím pádem v podstatě nezapadá možná tohle. Já to dám všechno, vejš, stejně když to neprovádí. Co je provádí z části. Cooking and breathe, bro. Nebude ti medika později. Co dělá teď? Trénuje, trénuje. To dá nevyrábět, fajn. Nevadí. Já bych potřeboval, aby tady to sundal někdo. Přemýšlím. Přemýšlím. Takže co dál? Jo, chtěl jsem se podívat na, to, na ty meče, jestli jsou udělané. Vlastně asi můžu podívat. Stocks tady. 225 kusů jídla. To mi vystačí. 32 kusů pití, to už tolik ne, ale mají vodu. Zbraně dvě. Zbroje dvě. Já mám dvě zbraně. Kde jsem je sebral? Se jdu podívat. Weapons. Melee. A to jsou stockpiles. Já to nechci, doufám, že se na něco nepodělo. Ani nevím, s tím zachází. Weapons. Melee. Aha, štít se vede jako zbraň. Dobrý, takže zatím to není. Jeden měděný štít. Jedno měděné kladivo, jeden dřevěný štít. Tak. Co tady se vyrábí? Plank for table. Plank for table. Plank chair. Fajn. Co tady se vyrábí? Table to je správně, aby jsem to zase nepřidělal. Co máme tady? Tady není nic, já musím aspoň knife blade. Stuncutter. Tady je jenom blok. Kde se dělali ty meče? Kameny. A dělal se tady? Stumpsword, proč tady nemám dva? Já, oni budou fialový, teď jsem si to uvědomil. Lapis lazuli. A já nemám hilt, já nevím, kde se dělal. To je ten problém, proč jsem to jenom dělal. Co je tohle něco? Co je něco nůž? To je taky hilt, ne? Hilt, kde se může dělat je hilt? Hilt, hilt. Budovat workshop. Leather workshop, magazal, poukar, work, prospects, and shock. Klaps, loom a tyler. Takže tady asi udělám jatka. A vyřezávač. Vyřezávání kostí. Mimochodem dá se z toho udělat částečný zbroj. Tady udělám tři věci. Jedno na kůži a dvě věci na látky. Můžu to udělat už tady, no to je fuk. Tam musím udělat ty dělat. Nevím, kde se dělá knife a nevím, kde na to mám přijít. No, možná to tam někde je. Když se na to podívám pořádně. Tady je tohle. Carpenter's Workshop. Aha, tady to se vyrábí tady. Což by ovšem zpomalilo tvorbu toho. Fajn. Dobře, beru.
Bucket. já si potřebujeme bucket. Nebo je to vedle wheelbarrow? Jo, to je na nošení asi vody a podobných věcí. Haft, hilt, jo, tady. Topůrko a jílec, fajn. Set. Já to potřebuji kol, to zatím nemůžeme. Vlastně v podstatě můžeme, ale musím chvíli počkat. Tady to jsou to jenom bloky, Stone Mason. Ostatně to. Nezařadilo se to tam Plank for Bucket, jo, já jsem si to myslel, že se to dostane do Move Up. For table. Fajn se tady nebude přehazovat, protože jsem tam dal to bucket. No, možná to třeba kvůli pití, takže abych se ujistil, že nechcípnou žízní. A tím ty zbraně moc nevyužiju. Co má v ruce? Nic. Je nešťastný, všichni jsou nešťastní. Si písek. To vadilo. A je tohle, tady je tohle. Aha, jsem se trochu minul. Kuchyň. Teda, to je kuchyň, tady je jídelna. Takže... Tady budou osobní haly, osobní město. Tady to bude velká hala. Už čeště mi se mohli nastavit a myslím, že nám to zvýší nějak věci, tak bych to zatím moc neřešil. Tak, já se ho tady uložím za zálohu safe, protože jsem to docela rozměnil. Přenastavil jsem spoustu věcí i bez nahrávání vlastně s těma povoláníma, aby to bylo optimálnější. Protože nemůžeme vytvářet nové sloty z nějakého neznámého důvodu. Aby hra byla prý, když jsem se díval na forech, tak to byly odpovědi na tohle ve stylu, aby hra byla víc hardcore. Skvělý. Tak proto tam nedají víc slotů na ukládání, takže pak... Jako a bude automatický save a vloží se mi to v momentě, kdy mi ta hra spadne nebo něco a co. Můžu přestat hrát? Úžasný. Logika některých lidí mě dojímá. Já myslím, že tu nic není, ale... Tak jo. Utíkejte. Tady se pracuje, kde? Takže build, terrain, stairs up, dirt, dirt, Jo, to je ta, která je opravdu hodně ve vzduchu, a tak s tím nic nenadělám. Proč se nikdo nemůže dostat k tomuhle? Mně se nezdá, že by to bylo. Začal pršet. O, heleme se. Jeden navíc, asi se nám jeden narodil, já jsem si to ani nevšiml, kolik tady to pojme. 4 zvířata jenom. Ještě budu muset karapet zvětšit, a jo. Když mi 4 stačí. Tady můžu dát. Já jsem se na něco zapomněl, nebo to tady vyrostlo na divoko.
tady ty jahody, jo, se sbírejte. Tak a já tady dám remove destination. Jak nebudu mít 4 jaky, ti tam musí donést. Aha, spí. Ano, si se to jídlo, ten jde spát. Jestli nemusím cestovat. Já si tady cvičím sám? Jo. Bohužel mě štve, že se tady v tom militari nezobrazují nepřátelé, jako zvířata. Zvířata bývají docela nepřátelský občas. Na zvířata nebudu útočit, ani to nemá smysl, ale jako nebudeme mít, jako nebudeme moc rozřezat na kosti a podobné materiály. Teď ještě furt není hotový. Všechno mi vyklikli. A, hurá, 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 tady už to dokončili, takže já dám. Terén, ne rampu, terén, remove, floor, tak, tak dám dekonstrukci, deconstruct, tohle, tohle. Tak. Já myslím, že těch stromů momentálně je dostatek pro naše potřeby. Čekaj, to je jedno, druhý. A když to pojme, pět, jo. Více jak 4 je zbytečný. Hlavní je, že oni hodně žerou to seno, takže když si nežrali vůbec nic, já jsem chtěl asi žrali trávu nebo něco, a to bylo v pohodě. Teď už to nejde. Tak, už to někdo konečně vyrobil. To se jako nudí? Nudí se. Přece nenecháme naše minery, aby se nudili. Jsou na to, neříkejte mi, že to je bylo. Nemůžete vidět jednou klid ani v půlnoci, ani jiný časy. Tak fantastický, takže tady terén. Ne, počkat, chci nejdřív dodělat tyhle sty. Jakmile se někdo rozhodne dekonstruovat, byl bych rád. No a to asi udělám sám, jak to tak vidím. Squats. Vacant. Ten se jde napít. Hej, úžasný. To jde spát. No to je pěkný. Je tady přiřazený. Buď je tam pořád. Už je to rekonstruovaný, furt ne. Rampu dolů. Jedna. Dvě. No, zatím musí stačit. Kopat. Tak. Aha, on to zdá se vytváří.
Jašimicu. Proč se krejdal nahoru? Kolik jich ještě schází? Zase se mi to přehodilo. Už to fakt začíná vadit tohle. To já vědět, tak bych vůbec si barely nedělal, že to takhle blbne table. Stick for table, to je to, co teď udělal. Co tady? Zase. Great, great. Je to dekonstruovaný? Ne, ježišmarja. Ne, co tady? Můžu to konečně dodělat. První den. Další den se zase podíváme, jestli jsou venku nějaké zvířata. Jestli je tam ještěrka, tak bych ji mohl zkusit zabít. Jako základní výbavu už mám. Pracně se přenáší. Tak, předpokládám, že se mi to zase přehodilo. Zase, for crate. Já chci table. Já nevím, co na tom nechápete. Já nechci crate, já chci table. Dokončete to už jednou, Ježíš Maria. Tady to už bych taky rád začal dělat, ale... Mezitím tady můžu tady dělat některé jiné věci. Sawblade. Craftovan. Knifeblade. Craft 2. Tohle můžeme hurt, ale můžeme dělat hurt. Furnace taky. Fajn, dobrý. Craftu 1, tady jsem to pokazil, tady má věc 1. A Knife Blade, tady máme věc aspoň 2. Furnace. Už nejde dvojklikem. Taky jeden aspoň vždycky, aby byl. Mold, taky jeden aspoň, aby byl. To se taky vyrobí z toho, fajn. To jsem ani nevěděl. Jsou potřeba další věci a to nechci, aby se mi zase dalo před to idiotsky. Já můžu tady dělat stoly? Proč mi to nikdo neřekl? Craft table. Craft two. Jestli tady to bude nějaký význam. Kamenné dveře momentálně moc významu nemají. Asi. Co s tím, co s tím, co s tím? Table. Když tady zase kecají všichni, co by zavřeli dveře. No, pak je zavře. Vždycky někdo otevře dveře, kecá na hlas, nezavře dveře. To jsem nevěděl, co tady dá udělat. Kdybych to věděl, tak to dělám tady. A ještě to. Takže já tady udělám. Předem. Build. Jenom si to. Ale. Když ono to pak bude chtít udělat z toho, takže já to tady radši udělám přímo. Nejde to rychleji posouvat. Vůbec mě to nevadí. Mám vždycky aspoň, aby byl vždycky aspoň jeden, tak. Jak je to těch kamení? 19, tady teda 64. Ty kamení teda se nedávají do toho. Pane krej. Zase, že ne.
Takže na to se bude potřebovat to vak. To je rančerka? Ne, subzorok. Kovář. No tady se nosí věci. Jo, oni vlastně potřebovali to, tak já tady můžu dělat zásoby na kámen. Kámen se do toho dává. Jo. Takže tady udělám 3 na kámen, kde je ten stockpile, 3 na kámen. Tak. To mělo relativně fungovat. Předpokládám, že se to někam dalo jinam z těch Nic, tady to přeruším. To už to vyrobili? Napis rozvoj table, je to hotový asi. Jo, to musí 3 stejný kusy, to by bylo debilní, a tady je to možné. Já se jdu podívat. Bere to? 3x table 3. 2 pájny, napis rozvoj, no to je super. To bylo lepší udělat z kamene. Table. 4 aspoň. Dobrý. To jenom stačit. Tady to nahradím. A terrain. Replace floor with dirt. Tak. No, ještě můžu začít kopat zde. Tak, ty se ho natočíme, ukončíme epizodu a ještě tady to nějak nastavím.